Tak, to nie. Braci! Stop! Tak jak jsem říkal, opět na zástupky této čtvrté regionie, opět přes ulice von Kartágo. Je to rovněž věna. Velice tvrdá, ochotí, s velkou ochotou v obraně, s dobrými zákusy, s dobrou rychlostí, s dobrým náporem do toho. Co se týče jejího exteriéru, je to věna v plné koutkové výšce, s trošku delší stavbou těla, ovšem má velice výšku.